Ahoj, dnešním tématem bude, jak vlastně udělat věci tak, abyste měli pravidelné výsledky každý týden a ideálně bez záseku. Pojďme si prvně udat jasné info o tom, že je úplně normální a standardní, že nemáte výsledek každý týden. Občas se vám to zasekne, protože něco nedodržíte. Máte třeba oslavu, máte dovolenou, nebo prostě jste si chtěli dát trošku více oraz. Jste lidi, nejste kulturisti většina z vás, takže nemusíte řešit dietu před závody naprosto striktně, abyste v jeden den a v jednu chvíli měli perfektní formu. Naopak spíše pravděpodobně hledáte cestu, jak získat dlouhodobě postavu, kterou byste si mohli udržet a která bude vám líbivá, budete s ní spokojení, ale nebude jenom na ten jeden den, třeba na nějakou soutěž, ale bude udržitelná dlouhodobě. Proto i ty návyky by měly odpovídat tomu, že už během té cesty, během toho hubnutí, už vlastně se učíte, jak budete fungovat i potom. Takže řeknu příklad. Jednak to souvisí samozřejmě s tou přesností každý týden, ale jednak i pak s tou udržitelností po dietě, o které se bavíme pořád. Stanovte si počet jídel, který vám vyhovuje. To znamená, řeknu příklad, četli jste třeba na internetu, že nejlepší počet jídel je 5 na den z nějakých důvodů. A věříte třeba tomu výživovému poradci, který tohle to říkal. A vy ale víte, že třeba kvůli své práci a životnímu stylu nejste schopni jíst 5x denně. Ale 3x denně by pro vás bylo úplně ideální, teoreticky. Stejně tak to může být opačně, jo, jakýkoliv počet jídel si vyberete. No a vy se začnete učit 5x denně, jenom řeknete si, to vydržím těch 12 týdnů. Vydržíte 12 týdnů, něco zhubnete a co potom? Potom už nevydržíte jíst 5x denně a celý ten systém, který jste se učili, se vám rozpadne pod rukama. A co myslíte, že se stane potom? Udržíte formu nebo přiberete? Jo, přesně tak, přiberete, budete mít jojo efekt, ale nebude to žádné kouzlo nebo nějaké prokletí nebo něco s vaším metabolismem nebo nějaký trest od Boha, ale bude to prostě a jenom to, že jste zvolili špatnou metodu na to, abyste zhubli. Protože pokud 5 jídel denně pro vás není udržitelných, proč byste to měli takhle držet? Proč to nenastavit radši na ty 3 jídla, které vy víte, že vám vyhovují a že je udržíte? Pracovat kolem toho, což by každý výživový poradce měl být schopen udělat bez problému naprosto. A tak jako vy si vypočítáte ty kalorie, bílkoviny, vlákniny, tak si to rozdělíte do 3 porcí, ne do 5. A dokonce nemusí být úplně stejné. To znamená, jestli ráno nemáte moc chutě hlad a máte spíš hlad večer, tak si nechte na večer více kalorií. A na ráno si nechte třeba trošku méně, když vám to stačí. To je čistě na vás. Ale buďte přesní. Tomu se dostaneme později. Tím chci říct to, že vy si takhle budete budovat návyk. Aha, takže já jim vlastně krásně 3x denně, jak jsem chtěl nebo chtěla. Je to pro mě udržitelné. Nemám problém takhle fungovat i po dietě. A i když po dietě třeba si nebudu psát do kalorických tabulek a nebudu si počítat nebo něco vážit, nějaké jídlo, tak už mám jednak odhad, který jsem se naučil nebo naučila tím, že jsem vážil to jídlo delší dobu. Jednak mám i už schopnost vyhodnotit to jídlo, takže když přede mě Martin postaví talíř a řekne, kolik to má kalorií, tak asi mi neřeknete 646,4, ale řeknete mi, jo, má to lehce přes 600. A to nám stačí. Protože jestli pak víte, že váš rozpočet třeba na den je, já si vymyslím, 1800 kalorií, tak víte, že to je zhruba to jedno ze 3 jídel v tomhle případě, ale že máte trošku sklus. Takže další ty jídla budou zase kolem 600 kalorií, 1800 děleno 3 je 600, že? A tím pádem se vlastně vlezete do toho kalorického rozpočtu na den a jedno jídlo bude trošku větší, jedno trošku menší a takhle si to ladíte z jídla na jídlo. A můžete takhle fungovat pak i bez váhy, bez kalorických tabulek. Ale asi chápete, že tohle se musíte naučit. Nebo nemusíte. Tohle se pravděpodobně budete chtít naučit, pokud chcete mít tuhle tu udržitelnost, tak jako já, moji klienti a třeba další lidé, kteří se o tu výživu zajímají více, jak funguje a dopodrobna. Tak co? Zvolíte si tuhle cestu nebo si zvolíte třeba nějaké prášky, které budete pít během dne místo jídla a pak zase vám je vezmou a zase nevíte, co dělat. Nebo těch 5 jídel, které vám neseděly, vy jste byli zvyklí jíst 5 jídel, vy vůbec nevíte, kolik má jaké jídlo kalorií, vy jenom jste tam viděli nějaké jídla, nějaké potraviny a viděli jste, že to prostě jíte 5x denně. Zase, špatně. Prostě si nevytvoříte návyk a nevytvoříte si know-how ani odhad těch porcí, jak potřebujete. Takže zvolit si počet jídel, který je pro vás vhodný a nebát se ho měnit. To znamená, jestli postupem času změníte třeba práci, změní se vám život, můžete změnit i ten počet jídel na den a jenom si ten kalorický rozpočet, co máte zrovna nastavený, který si upravujete co týden, že jak učíme třeba videokurzu 1, sekce 4, tak si to upravíte a rozpočtete si to třeba do 2 jídel nebo do 4 jídel, vymýšlím si. Jo, jak už jsme si říkali ve videu o bílkovinách a cvičení, 3-4 poměrné porce bílkovin na den u těch, co cvičí a řeší hodně sport,
nebo nějakou výkonnost regeneraci bude pravděpodobně vhodnější než třeba 2 porce nebo 5 porcí. Co 4 až 6 hodin zhruba. Pokud ale nejste takhle aktivní sportovci, kteří to hrotí, nebo jste sportovci, ale nestojí vám to za pár procent výsledku navíc, za tu cenu toho, že byste to museli dodržovat, tak si nastavte ty jídla, jak chcete. Hlavní je ta udržitelnost. Všimněte si, že takhle podvědomě si už učíte. Aha, takže jestli já jim třeba ty 3 jídla na den, ať zůstaneme u toho příkladu, tak já vím, že když se vlezu do 600 kalorií u každého jídla, tak zubnu. Když nějaké přesáhnu, jinde zase trošku uberu. Když mám o víkendu akci, tak si budu snažit mířit třeba na 400 až 500 kalorií a našetřím si každý den pár stovek kalorií. A pravděpodobně ta akce, když to úplně nevyhrotím, tak plus minus se v tom ztratí. A ten průměr týdne bude, i když si to nevážím a nepíšu do tabulek, pravděpodobně efektivní a já třeba nepřiberu. Protože pak už je vaším cílem nepřiberat a to je snazší, než zubnout. A nebo jeden týden pak přiberete po dietě, pak zubnete, přiberete, zubnete, ale pořád si držíte tu výslednou formu. Věřte mi, že udržet je lehčí než zhubnout. Pokud máte správné nouhou a návyky na rovinu, jo? Protože pokud se zase bavíme o verzi nějaké prášky, tak udržet ten téměř ani není možné vůbec tu formu, protože vy vůbec netušíte, jak jste se k tomu dostali a celý život asi prášky pít nebudete. A ani to rozhodně nedoporučuju. Takže první věc, nastavit si teda realisticky to, co vám vyhovuje, ten počet jídel a rozdělit si to adekvátně a být efektivní z tohohle hlediska. Dále skutečně striktně vážit potraviny a dávat si záležet na přesnosti zápisu těch ingrediencí a nápojů. Jo, prostě jestli vy si půjdete do restaurace a dáte si třeba hamburger, bude se 4 druhy síra, s 3 druhy omáčky, bude s nějakou neurčitou porcí slaniny a bude tam obrovské množství ingrediencí a ještě ta houska bude nestandardně velká a tak dále a vy prostě do tabulek napíšete prostě hamburger, tak nebuďte překvapeni, že vám to nefunguje. Tam jsou obrovské rozdíly mezi hamburger a hamburger, mezi tím, jaký si uděláte doma, co tam dáte. Když tam dáte mnoho tučného síra, mnoho omáček, má to stovky kalorií navíc a klidně ten burger může mít 1500 až 1000 kalorií, ale když já si ho udělám doma, ten svůj, tak může mít třeba jeden do 600 kalorií klidně. Dokonce i méně, když ho postavím správně. Takže všimněte si, já jsem neřekl, že nesmíte do restaurace na burger. A říkám naprosto na rovinu, že si budete chodit často do restaurací a nebudete ochotní konkrétně přesně zohlednit, co v tom je. To znamená, prostě si to třeba, OK, chodím na tenhle ten burger, to jsem popsal do toho jíst vždycky třeba do nějakého podniku. Mám ho rád, chodím na něj pravidelně. Tak si ho jednou prostě vyčíslím. Jednou to přežiju, nezabije mě to. Takže jednou si vypíšu do tabulek postupně ty ingredience, to maso, podívám se podle jejich menu, houska zhruba a tak dále a zjistím si, kolik to má kalorií. A pak si to budu jenom zapisovat takhle. Ale ne, že prostě nikdy tohle neudělám, ten průzkum, a prostě zapíšu nějaký burger. Prostě fakt se pak nedívte, že vám to nefunguje a hlavně mi netvrďte, že jste přesní. Jo, protože to už je prostě jak na základní škole někdy. To znamená, uvědomte si, že vy přebíráte odpovědnost tímhle systémem za to, co tam zapisujete a vážíte. A jestli to odrbete, tak ty výsledky prostě nebudou. Ale je to jenom váš problém, protože vy jste se rozhodli nebýt odpovědní a přesní. Tak jako s financemi. Pokud nebudete počítat příjmy a výdaje v domácnosti a budete utrácet, jak se vám zachce, a nemáte na to dostatečný příjem, tak taky budete mít problém. A dospělí lidé tohle to nedělají, že jo? Učí se víc, z rozpočtu jsou rozumní. A stejně tak je to s tím jídlem. Ale když já už jednou vím, jaký je ten burger, tak já už si pamatuju zhruba, kolik má. Takže já vím, jak ho zařadit do toho týdne. I kdyby měl těch 1500 kalorií, což je pro většinu z vás strašně hodně, tak já vím, jak to udělat, že si v sobotu zajdu na ten burger. Protože přes týden si nějaké kalorie našetřím, v sobotu si na tu večeři nachystám taky trošku náskok a dám si ten burger. A celý týden můžu mít a zhubnu. Třeba příklad klienta Tomáše. Dokonce s ním jsem na ten burger byl. A přesně jsme si ukázali na něm. Krásně zhubil 1,5 cm další týden a měl výborné výsledky. Stejně tak alkohol, to samé. Zase, já neříkám, ať chlastáte, ale tak je fajn, když pijete pivo, vědět, kolik má kalorií, ne? Nebo holky, když pijete víno, je fajn vědět, kolik má červené, bílé, kolik mají různá vína kalorií a jak toho využít ve svůj prospěch a jak to vlastně skládat. To znamená, že za prvé, když jste v restauracích, bude to obtížnější a bude potřeba být více striktní. Aspoň po nějakou dobu. Za druhé, naprosto na rovinu, většině z vás, pokud jste úplně začátečníci, vůbec neuškodí a strašně pomůže, když prvních pár týdnů prostě budete minimálně chodit do jídelen restaurací a prostě investujete ten čas do přípravy jídla sami. Za prvé, mnohem větší přesnost, což je logické, když si to vychystáte, třeba ten burger, tak víte, kolik máte čeho a co jste tam dali a nedali. Když vám to přinesou na stůl, tak zase dá se to samozřejmě z toho jídelní lístku zjistit, ale chápete, co tím chci říct. Je to přesnější.